Divadelní hra Arabská noc současného německého dramatika Rolanda Schimmelpfenniga se záhy po svém uvedení ve Stuttgartské státní činohře v roce 2001 stala v Německu hitem, byla přeložena do řady evropských jazyků a neustále přitahuje inscenátory i diváky. Plomlouvá neobvyklou formou, vnitřními monology postav zahrnujícími i detailní popis jejich jednání a stavů. A snad právě pro svou formální podobu bývá Arabská noc často charakterizována jako text blížící se rozhlasové hře, i když při důkladnějším rozboru je zřejmé, že stejně jako na divadle, i pro rozhlasový mikrofon potřebuje jasné uchopení, které povede posluchače spletí vzájemně provázaných příběhů a zároveň dílo neochudí o nic z jeho původní sugestivity. Před touto výzvou stanul režisér Petr Mančal, který nám k Schimmelpfennigovu textu řekl: hra je travestií příběhů současného světa, do kterého stále vtéká jeho pohádková, iracionální část, aby nám připomněla, že jsme bytosti plné nezvladatelných tužeb a emocí, přestože žijeme v době, kdy prameny nahradilo potrubí z kohoutky. Když z něj ale přestane téct voda a polibek jedné ženy promění realitu v sen, ukáže se, jak křehkou nádobou je člověk se svými civilizovanými výdobytky. A teprve ve chvíli, kdy je rozbita na padrť, objeví se to, co skutečně jsme, nebo o čem uvnitř sebe sníme, konstatuje rozhlasový režisér Petr Mančal, který je pod Arabskou nocí Rolanda Schimmelpfenniga podepsán nejen jako režisér, ale také jako spoluautor rozhlasové úpravy. Ve hlavních rolích Jiří Lábus, Lucie Juřičková, Magdalena Borová, Hynek Čermák a Kamil Halbich. Rozhlasové jeviště. Inscenace klasického i současného dramatu s předními herci. Každou sobotu ve 14 hodin. Co je s vodou? Voda. Roland Schimmelpfennig. Arabská noc. Co je s vodou? Voda. Co je s vodou? Slyším vodu. Žádná tu není, ale já ji slyším. Uprostřed června. Je vedro. Slyším volání z 8., 9. a 10. patra, co je s vodou. Byl jsem ve sklepě. Tlak je v pořádku, jenže od 8. patra jsou kohoutky suché. 8., 9. a 10. patro je bez vody. Jakoby se v 7. patře voda ztratila. Že by praskla roura. No ale ne, to by voda stékala dolů po zdech, na podlahy, po chodbách. Ale já slyším vodu. Slyším ji za stěnami. Slyším ji stoupat. Zní to jako píseň. Stopy písně na chodbách. Píseň na schodišti. Stopa vede do 7. patra. Vcházím do výtahu, jedu do 7. patra. Neustále slyším vodu. Výtah vydává zvuky, jako by se měl zase brzo porouchat. 7. patro. Vlevo 16 bytů, vpravo 15 bytů a výtah. Na konci chodby vpravo stojí před bytem 7/32 arabská spolubydlící Francisky Dékelové paní Fátima Mansurová. Byt 7/32 to je balkon u kuchyně a okno na jihovýchod, koupelna na západ. Arabská spolubydlící se pokouší se třemi taškami pod paží odemknout svůj byt. Ale proč to dělá tak komplikovaně? Proč si ty věci prostě nepostaví na zem? Výtah chrachotí, jako by se měl zase brzo porouchat. 3 igelitky pod paží.
Jak mám odemknout? Upustila klíče. Pořád lepší, než opustit tašky. Upadly mi klíče. Ale na zvonek dosáhnu loktem. Franciska je, doufám, doma. Samozřejmě, že je doma. Snad uslyší zvonek. Lombajer, domovník. Přichází ve své šedomodré kombinéze. Je vedro. Zvoní ještě jednou. Celým tělem a igelitkami tiskne svůj levý loket na zvonek. Mohu vám pomoct, paní Mancurová? Díky, zvládnu to. To máme dneska pařák, co? No, zatím nejteplejší den v roce, říkali ve zprávách v 19 hodin. Aha. A vám ještě nepadla, pane Lomajere? A něco se děje s tlakem vody v 8., 9. a 10. patře. Štěstí, že je tu jenom 10 pater. Tak, tak. Ani se nezasměje, tváří se nepřítomně. Jak je to s vodou u vás? To nevím. Vracím se právě domů. Kdyby něco, tak vás zavolám. Ano, děkuji. Zvoní ještě jednou, ale nikdo ji nejde otevřít. Sehne se a zvedá moje klíče. Chce mi je nejdřív podat, ale pak si uvědomí, že mám ruce pořád ještě plné a nerozhodně se zastaví. Tolik klíčů. Byl byste tak hodný? Uvolňuji mu místo. Ten s velbloudem. Velbloud? Ne zrovna hezký osánný přívěsek z umělé hmoty. Strká klíč do zámku. Nevadilo by vám, kdybych u vás letmo zkontroloval tlak vody? Ne, vůbec ne. Ve chvíli, kdy chci otočit klíčem v zámku, otevře někdo zevnitř dveře. Před námi stojí spocená, polonahá Franciska Dekeová. Hlavní nájemnice bytu 7/32. Promiňte. Dobrý den, paní Dekeová. Dobrý. Bude asi lepší, když se zastavím později. Jak chcete. Ty jsi mě neslyšela, zvoním už po třetí. Taška mi se opírá o dveře. Nevím, ležela jsem. Vytahuji klíče ze zámku a podávám je Mancurové. Podává mi klíče? Já je svírám prsty mezi igelitkami. A klidně se později zastavte. Jistě. Nejspíš se ještě vrátím. Zatím krásný večer. S igelitkami už přecíní. Díky. Zavírám dveře. Klíče už nedokážu udržet, takže mi znovu upadnou na podlahu. Dveře se zavírají. Ozve se zvuk, jako by jí klíče znovu upadly. Igelitky stavím v kuchyni na zem. Proč neotvíráš? Ale vždyť jsem otevřela. Za jak dlouho? Franciska jde zpátky do obýváku. Asi jsem usnula na pohovce. Je vedro. Tak zatáhni závěsy. To nemá cenu. Jdu se osprchovat. Jdi, od 8. patra nemají vodu. Vážně? Proto tady byl Lomajer. Nebo jsem tam měl zajít hned? Ale ne. Neměla skoro nic na sobě. Takhle je to s ní vždycky. V obličeji celá rudá. Krátké blond vlasy úplně spocené. Nemohu přece rušit. Vrátí se domů z práce v laboratoři, svlíkne se a lehne si na pohovku. Je unavená. A pak se jde osprchovat. Jsem šíleně utahaná. Co jsem to dneska vlastně dělala? Stojí nerozhodně v předsíni. Lidi se vrací domů z práce a chtějí vařit. Nebo se osprchovat, ale bez vody. Dáš si se mnou skleničku? Ne, díky. Nejdřív uklidím ten nákup. Jednu ti naleju. Jdi se nejdřív osprchovat. Já nevím. Jenom jdi? Jo, nejspíš jo. Skoro 8:30. Teď musí každým okamžikem zazvonit telefon. Skoro 8:30. Stojím před dveřmi výtahu v 7. patře a přemýšlím, jestli mám ještě jednou zazvonit u bytu 7/32. Na stolečku u pohovky stojí láhev koňaku. Je poloprázdná. Přinesla jsem novou. Nalévá si. Ale ne, raději tam zajdu později. Fátima zavolá. Teď. Sedím u telefonu a čekám.
vím, že zavolá. Jako každý večer. Já ji miluju. Franciska stojí s láhví koňaku ve dveřích a neví, kam se hnout. Dopředu? Naspátek? Myslím, že se přece jenom osprchuju. Volá každý večer. Vždycky dřív, než zapadne slunce. Myslíš? Jo, myslím. Dívám se z okna a čekám, až zavolá. Přivolávám výtah. Výtah přijíždí. Courá se. Můj pohled bloudí chodbou pozdech nahoru a dolů. Slyším vodu. Všude. Proč nevolá? Co jsem dnes celý den dělala? Pracovala? Nejspíš. Takže jdi se osprchovat. No jo. Otevírám dveře výtahu. Mám nastoupit? Slunce stojí hluboko na západě. Telefon nezvoní. Je čas zavolat. Ale ne. Sejdu raději po schodech. Franciska jde do koupelny. Já zvedám telefon. Běžím dolů. Schodiště zní jako píseň. Přijdeš, Chalíle? Ano, samozřejmě. Počkej ještě. Vím přece. Až se setmí. Já vím. Tak za chvilku. 6. patro. 9:30 večer. Dívám se z okna na průčelí bloku 3, tady naproti. Něco mě oslepuje. Odraz světla mi padá do oka. Okno z mléčného skla koupelny v bytě v 7. patře protějšího domu je otevřené do kořán. Ve skřínce nad umyvadlem se zrcadlí večerní slunce. Rozeznávám dokonce i kartáčky na zuby v pohárku vedle vodovodního kohoutku. Nakrátko ostříhaná plavovlasá žena vchází do koupelny. Jsem v koupelně. Vedle mě umyvadlo s kartáčky na zuby v umělohmotném pohárku. Má na sobě jenom spodní prádlo. Svléká se. Otáčí. A vstupuje do vany. Pouští vodu a začíná se sprchovat. Je v koupelně. Sprchuje se. 5. patro. Slyším vodu. Fatima zavolala. Setmí se a já mohu k ní. Chladná voda mi stéká po zádech. Mají vodu, komické. U nás v domě B neteče už 2 hodiny. Nejspíš prasklá trubka za rozdvojkou. Sprchuje se každý den, když se vrátí domů. Ráda se sprchuje dlouho. Hodně dlouho. Sedí ve vaně a sprchuje se. Zírá před sebe. Zřejmě si vůbec nevšimla, že má okno otevřené do kořán. Vidím jenom její hlavu a občas pravou paži. 4. patro. Sedím ve vaně a zírám před sebe. Co jsem to jenom dneska celý den dělala? Kvůli ženské, která se míje, nebudu přece stát u okna. To je zvláštní. Co je to? Nějaký zvuk? Tak je to každý večer. Franciska se vrací z práce domů. Pracuje v laboratoři. Vchází dveřmi a od toho okamžiku se uplynulý den vzdaluje víc a víc, až si pak při západu slunce nemůže vzpomenout ani na to, jak se jmenuje. Slyším vodu. Strkám klíče od bytu do kapsy a beru si helmu. Je to možné. Jde to zvenčí. Otvírám okno. 3. patro. V protějším domě na stinné straně bloku B se v 7. patře otevírá okno. Zvenčí to nejde. Nějaký muž se vyklání z okna, jako by něco hledal. Zní to jako píseň. Jestli pak mě vidí? Asi ne. Startuj moped. Co jsem to jen dneska celý den dělala? 2. patro. Teď už tu spolu bydlíme 4 roky. Každý večer se západem slunce usne na pohovce. Definitivně. Pak přijde můj přítel Chalíl. Ona ho nezná. Nemá o něm ani tušení, protože pokaždé už spí, když za mnou přijde. Známe se s Fátimou 2 roky. Je to jediná žena v mém životě. Nikdy bych ji nedokázal podvést. Nikdy. Muž z protějšího bloku zavírá okno. Ve skle se zrcadlí temně modré večerní nebe. Nemyslím, že by mě mohl vidět. Zavírá vodu. Vstává.
utírá se, vychází z koupelny. Nikdy jsem ji o Chalílovi nevyprávěla. Utírám se, ovinu se osuškou a vycházím ven z koupelny. Je to pořád stejné. Musím čekat do západu slunce, teprve potom mohu k ní. Nasednu na moped a jedu k ní. Čeká mě pokaždé u dveří. Na pohovce leží její spolubydlící, Franciska. A spí. Nikdy se neprobudí. Vůbec mě nezná. Nikdy mě neviděla. Vůbec o mě neví. První patro. Tak co? Dobrý? Chceš na pohovku? Zapadá slunce. Ještě trochu koněku? Zívá. Tak, co bylo dneska? Dneska? Ano, dneska. Kde? V práci. Právě teď zapadlo slunce. Ale já mám pořád ještě v uších ten zvuk. Zvuk vody, jako bych stále ještě slyšel, jak se sprchuje. Jaké práci? O čem to mluvíš? Oči se jí přivírají. Přízemí. Jsem dole. Přede mnou na silnici světelný kužel od reflektoru mého mopedu. Je teplo. Vidím už věžáky v dálce. Jsem skoro tam. Zkusím stisknout tlačítko u dveří výtahu přízemí. Píseň mě táhne z bytu. Táhne mě k ní, k domu C naproti, do 7. patra. Já to věděl. Stisknu tlačítko a nic se neděje. Výtah stojí v 7. patře a nehýbá se z místa. Asi je kaput. Spíš? Spíš už? Co? Jestli spíš? Ach, mě. Ven z bytu. Musím za ní. Franciska spí. Probudí se zase až za svítání. Bude jako rybička. Uvaří arabskou kávu, začne mě budit. Dobré jitro, Fátimo, má orientální princezno. Musím do práce, ale řekni, já jsem včera zas usnula na pohovce, proč si mě nevzbudila? Říkám si, co by se stalo, kdyby se jednou v noci probudila. Ta žena v koupelně, musím s ní mluvit. Běžím chodbou od svého bytu k výtahu. Kdyby se někomu podařilo ji vzbudit. Musím jí vyprávět o té písni. Otevřu kovové dveře s okénkem, vejdu do výtahu, stisknu písmeno P a jedu dolů. To by ji musel někdo probudit polibkem. 6, 5. V uších pořád zní ten zvuk. Zvuk vody, jako bych stál v turecké lázni. 4, 3. Věžáky se přibližují a v bytech svítí za závěsy světla. Tam nahoře bydlí Fátima. 2, 1. Utíkám suterén chodbou ke svému bytu. Najednou se mi vybaví hlas mé bývalé ženy. Přízemí. Vystupuji z výtahu a přeběhnu trávník mezi domy. Vytane mi způsob, jak mluvila. Stojím před vchodem do domu C a hledím nahoru do 7. patra. Kdyby ji někdo políbil, pak by nejspíš tyhle noci skončily. Noci, kdy ona spí na pohovce a já se vedle ní dívám na televizi nebo jsem s Chalílem. Domovní dveře jsou otevřené. Hlas mé bývalé ženy. Jak dlouho jsem na ní nepomyslel. Výtahem nebo po schodech? Ve zdech hůčí voda. Slyším to. Sleduji ten zvuk. Stoupám po schodech. Jsem na místě. Slyším Chalílův moped před domem. Její hlas. Odkud najednou přichází? První patro. Vím, že teď už slyší můj moped. Je to Chalíl. Její hlas. Ne, jenom na něj nemyslet. Přidám ještě jednou při neutrálu plyn, než zhasnu motor před vchodem. Helmu připnu, jako vždycky, k nosiči. Nemyslet na to. Každým okamžikem přijede výtahem nahoru. Domovní dveře jsou otevřené. Druhé patro. Mám jet výtahem nebo jít po schodech?
Nerozhodně stojím před mavozelenými kovovými dveřmi výtahu. Vidím svou ženu, jak stojí přede mnou a mluví. Tisknu tlačítko výtahu. Neděje se nic. Ještě jednou. Výtah sjíždí dolů. Vydává podivný zvuk. Třetí patro. Franciska spí. Ne, nemyslet na to. Otevírám kovové dveře výtahu s malým okénkem a vcházím do výtahu. Tisknu číslo 7. Přípustných 400 kilogramů nebo 5 osob. Rok výroby 1972. Liebes und Petrus. Zkrátka, nemyslet na to. Výtah jede nahoru. První patro. Měla bych jít ke dveřím bytu. Druhé patro. Motor výtahu vydává komický zvuk. Třetí patro. Čtvrté patro. Čtvrté patro. To snad není pravda. Těsně před pátým patrem se výtah zastaví. Nejede. Kde je, Chalíl? Výtah nejede. To není možné. Nic už nefunguje. Ani poplašný signál. Teď mě napadá. Měl jsem na výtah pověsit upozornění, výtah nefunguje. Aby tam někdo neuvízl nebo nečekal celé hodiny. Já se zblázním. Haló? Hlas mé bývalé ženy. Schoď ze sebe ty montérky, když jsi doma, říká. Páté patro, jsem rozčilený. Slyší mě někdo? Musím zavolat opraváře od firmy Liebes und Petrus. Byl to přece jeho moped. Běžím na balkon a dívám se dolů. Ano, moped tam stojí, ale kde je Chalíl? Haló? Ale dnes už ho nezavolám. Dokud kabina stojí v sedmém patře, nemůže se nic stát. Vycházím z bytu, dveře za sebou nechávám otevřené a utíkám po schodišti dolů. Chalíle? To přece není možné. Šesté patro. Výtah nefunguje, takže jde po schodech nahoru. Půjdu mu naproti. Haló? Nikdo mě neslyší. Slyším kroky na schodech. To bude on. Někdo jde ze zhora. Ne, to není Chalíl. To je někdo jiný. Arabsky vyhlížející žena mě rychle míjí a s nervózním pohledem spěchá kolem mě po schodech dolů. To jsem v životě neviděla. Víš přece, že ty montérky nesnáším. Nikdy jsem je neměla ráda. Říká hlas mé bývalé ženy. Šesté patro. Jestli Fátima slyšela moped, bude se divit, kde jsem. Sedmé patro. Jsem nahoře. Byt té ženy z koupelny musí být na konci chodby. Nemám tušení, co řeknu, až otevře dveře. Fátimo! Páté patro? Běhnu ještě jednou nahoru a prozhlédnu se. Zeptám se Dekyové, jestli si mohu prohlédnout trubky. Běžím chodbou k bytu. V uších mi hučí. Co když mě tu nikdo nenajde? Čtvrté patro? Pádím po schodišti dolů. Chalíle! Lepší teď než potom. Dveře od bytu jsou otevřené. Nebo snad přeci jenom později. Neměla skoro nic na sobě. Slyší mě někdo? Třetí patro? Chalíle, kde jsi? Haló? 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 Druhé patro? Je tu někdo? Vcházím do bytu. Raději počkám. Mačkám znovu všechna tlačítka výtahu. Marně. První patro. Srdce mi buší. Nemohu popadnout dech. Přízemí. Chalíl nikde? To přece není možné. Tady je. Leží na pohovce a spí. Je překrásná. Spí tvrdě. V uších mi zní šumění vody. V hlavě píseň, která je stále zřetelnější. Beznadějné. Vycházím před dům. Stojí tam moped. Oh! Dveře za mnou zapadnou. A já nemám klíč. Ne, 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 půjdu nahoru teď. Domovní dveře jsou zavřené. Co tady dělám? Jsem v cizím bytě vedle spící ženy, která je téměř ná. Zvonit na Francisku nemá smysl. Stejně se neprobudí. Tady uvnitř je strašně horko. Nikdo nepřichází, ani neodchází. Už měla dost času se obléknout. Běžím chodbou v suterénu. Klekám vedle spící. Vedle jejich bílých ramen. Na stolku vedle pohovky stojí skoro prázdná láhev koňaku. Světlo zasíná. Světlo na chodbě zhasíná. Dům zamčený, nade mnou balkony, 10 pater a bezmračné noční nebe. Musím se dostat ven z výtahu. Trošku se napiju. Běžím ve tmě dál až ke schodišti. A přede mnou celá baterie zvonků se štítky. Vedle sebe svislé řady plné jmen. Rickovsky, Richterovi, Thomson, Kerteš, Schlesrovi,
Dacanalis. Dotýkám se jejich krátkých, plavých vlasů. Promiňte, já... Avram Heinrichsovi, Ecksteinovi, Vianney a tak dál, kde mám začít? A světlo na chodbě se zase rozsvítilo. Snad někdo přijde. Voda se ztrácí v 7. patře. A co slunce zapadlo, hučí to ve zdech ještě víc než předtím. Když jsi šla před chvílí do koupelny, aby ses osprchovala, stál jsem naproti u okna a viděl jsem tě. Chápeš? Bydlím v domě naproti. Přízemí. Okno z mléčného skla bylo otevřené. Slunce se odráželo ve skřínce nad umyvadlem. Připevním přízemí štítek na kovové dveře výtahu. Výtah nefunguje. Sedím na podlaze výtahu a civím na zavřené bezpečnostní dveře. To je Lohmeyer. Hej! Viděl jsem tě. Otevřela si kohoutky vodovodu. A ty jsi byla tak... Hej! Tady venku! Ty jsi byla tak... Jak to mám popsat? Je 7 pater pěšky. Třeba se něco stane, když bezpečnostní dveře vypáčím. Nevidí mě. A najednou jsem tě chtěl políbit. Mizí na schodišti. Je pryč. Když vypáčím dveře, třeba mě pak líp uslyší. Ale to jsem v tu chvíli ještě nevěděl. Vím, že to neuslyší, ale přesto tisknu náš vlastní zvonek. Dekeová, Mansurová. Někdo zvoní. První patro. Zvonek? Ale ona se neprobouzí. Spí dál. Ona spí dál. Ano, jasně. Prsty se snažím proniknout do škvírky bezpečnostních dveří výtahu. Druhé patro. Beru to postupně od zhora dolů. V 6. patře bydlí Katia Hartingrová. Každý pátek pere večer ve sklepě prádlo, proto ji znám. Dnes je pátek. Přesto zvoní. Ale dveře nepovolují ani o centimetr. Ani o centimetr. Zase slyším svou bývalou ženu. Víš přece, že ty montérky nesnáším. Proč mě to napadá právě teď? Spí dál. Jak by to s ním mohlo být hezké? Kaťa neotevírá. Zkusím teď Heinrichsovi v 5. Jenže on chodí na noc do práce a ona neotevře, když muž není doma. Zapřel jsem se zády o boční stěnu vedle tlačítek a snažím se rozrazit vnitřní dveře výtahu nohama. Třetí patro. Uklouzl jsem. Jak by to s ní mohlo být hezké v neděli na začátku, když pátráme ve městě po cizokrajných kavárnách. Ještě jednou to zkusím. Marion Richterová ze 4. patra tráví páteční večery se svým přítelem Andym u televize. Ta musí být doma. Před námi stojí šálky s kávou latte nebo latte macchiato. Dveře! Povolují! Nebo si uvaří a pak jdou společně do vany. Ale jen trochu. Začínám mluvit do domovního telefonu. Haló? Haló? 4. patro. Oči jí podvíčky běhají sem a tam. Má sny? Sní jako já? Má matka v kuchyni. Elektrické světlo. Pozdní podzim. Barva zdí na schodišti. Byt mých rodičů, když jsem byla malá. Všechno je tak zvláštní. Něco prasklo. Bezpečnostní dveře povolují. Marion Richterová neotevírá. Možná jsou opravdu ve vaně. V pozdním odpoledni spolu chodíme ulicemi. Držíme se za ruce. Takové léto. Ale vnější železné dveře výtahu otevřít nejdou. Okénkem výtahu hledím na chodbu v 5. patře. Vlevo je dětský pokoj, vpravo kuchyně, koupelna, odtud rovnou do obýváku, za ním ložnice mých rodičů. Nesnáším montérky, jak to řekla. Štítek u zvonku ve 3. patře je prázdný, ale docela určitě tam někdo bydlí. Okénkem není z výtahu vidět až na schodiště, ale podle zvuku, jako by někdo běžel po schodech nahoru. 5. patro. Zvonek z 3. patra slyším až sem. Ano, ptá se ženský hlas v telefonu. Pozadí hlasy, hudba, nejspíš nějaká oslava.
Dobrý večer, promiňte, že ruším. Zůstala jsem venku bez klíčů a... Haló! Nebo někdy jsem monterky neměla ráda. Mně jsou 4 nebo 5. Když se postavím na špičky, vidím přes zábradlí balkónu u kuchyně. Haló, já... Zavěsila. Takové léto. Všechno bude nové a jiné. Zvláštní. Haló! Haló, zavřela jsem se a teď bych ráda... Haló! Zase nic. Šesté patro. Já už nemůžu. Nic. Nikdo mě neslyší. O čem se jí asi zdá? Je mi 6 let. Moji rodiče mají pojišťovací kancelář. Jsem šťastné dítě. Na podzim mám jít do školy a všechno voní trávou. Tohle léto jedeme na prázdniny. Jsme v Turecku. Na pláži. Matka mi natírá krémem záda. Písek je tak rozžhavený, že si o něj člověk spálí nohy. Dívám se na svislé linky jejich rtů. Pan Rickovský z druhého patra už nežije, i když na zvonku je stále jeho jméno. Nějakým šroubovákem bych zámek u dveří možná vypáčil. Nebo propisovačkou. Mám ji v kapse. Na zpáteční cestě jsme se zastavili v Istanbulu. Chodíme po mešitách, které z dálky vypadají jako velké želvy. Jdeme do bazaru. Matka mi říká, abych se jí držela za ruku, ale já utíkám daleko dopředu. Do rozvětvených uliček, daleko dopředu. A přitom si prohlížím klenuté stropy a svoje boty. Chci ji líbat. Chci ji líbat. Jsem už nahoře. 7. patro. Učí to čím dál víc. Muži posedávají před krámky a pijí čaj z malých pohárků. Rodiče už nejsou za mnou. Já nevím, kde jsem. Ztratila jsem je. Přede mnou uprostřed bazaru stojí obrovský velbloud. Líbám je. Někdo klade ruku na moje ústa. Nemohu dýchat. Moje rty na jejich. Má ruka na okamžik na jejich vlasech. Zámek povoluje. Ale dveře se neotevírají. Jdu od schodiště chodbou k bytu 7/32. Někdo mě odnáší. Vidím zaseklenutý strop, ale ne už svoje boty. Ale proč se neprobudíš, když tě líbám? V prvním patře je úplná tma, to vidím i odtud. Ecksteinovi jsou nejspíš v kyně. Znovu jí líbám. Celá chodba zní jako proud řeky. Už mi není 6, je mi 12. Je časné ráno a má služka Fátima mi staví k lůžku stoleček s čajem a kefírem a se sezamovými preclíky. Co je to? Něco mě tahá. Rve mě to pryč. Vší silou. Jsem tady. Byt. 7/32. Dveře jsou otevřené. Zvláštní. Co mám dělat? Neumím se tomu bránit. Někam mě to táhne. Ti přízemí se jmenují Linhardovi. Nemám tušení, o koho jde, ale zvoním. Haló, je tu někdo? Paní Dekeová. Konečně! Mechanismus povoluje a dveře se otevírají. Dobrý večer, to jsem já, Fátima Mansurová ze 7. patra. Promiňte, že vás ruším. Nechtěně jsem za sebou zaklapla dveře. Můžete mi prosím otevřít? Vcházím do bytu 7/32. Haló, paní Dekeová. Bzučák otevírá dveře. Jsem zase v domě. Jsem zase venku. O bože, děkuji. Tady spí na pohovce. Skoro na... Má přes sebe jen ručník. Paní Dékeová! Na stolku vedle ní stojí skoro prázdná láhev koněku. Jak tu leží. Celá vlhká. Krátké plavé vlasy má spocené. Dýchá rychle. Nejspíš si jí něco zdá. Běžím po schodech nahoru k Fátimině bytu. Určitě mě hledá. Stojím u ní. Dívám se na ní, jak spí. Běžím po schodech nahoru k našemu bytu. Paní Dekeová. Jsem milenka šejka Al-Harada Baradby. Ale šejk mě miluje něžně jako dceru. Jsem nedotčená. Neprobouzí se. Od chvíle, co jsem byla unesena z Istanbulu, žiju v harému jeho paláce v pouštním městě Kins el-Shar. Nemyslím na svůj dřívější domov, na své rodiče, nikdy. Dívám se z maurského okna na kvetoucí pomerančovníky na dvoře. Vodotrysk stříká.
Vlhkost stoupá k modré obloze. Je překrásný. Šesté patro. Najednou klečím u jejich nohou a dotýkám se jejich nahých ramen. Dnes je zvláštní den. Dnes je mi 20. A později mě šejk, kterého bych mohla nazývat dokonce svým otcem, zbaví panenství. Co mám dělat? Neumím se tomu bránit. V hlavě mi bodá pach alkoholu. A líbám jí. Jak dlouho jsem se už nedotýkal ženy. Líbám jí. Ale Kafra, první šejkova žena, onemocněla žárlivostí. A včera v noci mě, plavovlasé dítě, hlasitě proklela. První patro. Šejk jí za to nechá dnes popravit. Spí dál. Nic se neděje. Vstávám a na svých rtech cítím ještě ty její. Co je? Chce se mi na ně vykřiknout. Co to se mnou děláš? Její uťatá hlava padá. Sedmé patro. Běžím chodbou k bytu Fátimy. Číslo 7, pomlčka 32. Cítím pach alkoholu. Všude kolem mě je sklo. Učí to strašně silně. Ne, nechtěl jsem tě líbat, ale stalo se. Chci odtud pryč, pryč z bytu 7, pomlčka 32. Klopítám ke vstupním dveřím. Jsou ještě otevřené. Dveře bytu jsou otevřené. To je zvláštní. Překročím práh a stojím v oslnivém světle. Zasáhne mě horký proud vzduchu a v očích mi žhne písek. Někdo křičí. Budíš prokleta. Z prachu na mě znovu křičí strašidelná lebka šejkovy ženy. Měla by ses rozplynout, vypařit. Nevzpomeneš si už na nic z toho, čím si bývala kdysi. Kde to jsem? Druhé patro. Vstupuji do bytu 7 pomlčka 32. Fátimo? Nikdo neodpovídá. Haló? Zavírám za sebou dveře. Fátimo? Neštěstí budeš přinášet každému, kdo tě políbí na rty a nikdy už neuvidíš měsíc, dokud se jednou v noci nestaneš tím, čím jsi ve skutečnosti. Všude kolem mě je sklo. Stojím v nějaké tekutině. Pach alkoholu. Stojím v koňaku. Probíhám před síní. Na podlaze leží svazek Fátiminých klíčů s velbloudem. Kolem mne samý písek až po obzor. Dělejte něco, křičí šejk. Dělejte přece něco, křičí ženy. Jsem v láhvi. Jsem v láhvi koňaku na stolku vedle pohovky. V láhvi, z ní jsem ještě před chvílí pil. Vysoko nade mnou stojí slunce. Skrze sklo vidím zkresleně, zvětšeně na pohovce ženu, kterou jsem právě líbal. Stále spí. Teprve teď rozetne Katova sekira uťatou hlavu na dvě poloviny. Haló, je tady někdo? Třetí patro. Na pohovce v obýváku spí, jako vždycky, když vejdu, Franciska, Fátimina spolubydlící. Jsem zcela nepatrný. Moje boty dlouhé, 1 centimetr, jsou prosáklé koňakem. Nade mnou hrdlo láhve, do něhož vniká s hlubokým zvukem proud vzduchu. Je nedosažitelně vysoko. Stojím v poušti. Je tak jasno, že sotva dokážu otevřít oči. Sklížím dolů na své nohy. Sandály, šedá pracovní kombinéza, všechno jako vždycky. Na sobě nemá skoro nic. Je krásná. Do pokoje vstoupil nějaký muž. Stojí vedle pohovky. Moje noční můra. Probouzí se. Haló. Kde to jsem? Čtvrté patro. Ležím na pohovce v nějakém pokoji. Vedle mě malý stůl. Na něm téměř prázdná láhev koňaku. Nemám skoro nic na sobě, jenom osušku. Kde to jsem? Vedle mě stojí cizí muž. Dívá se na mě. Jak jsem se tady ocitla? Haló. Vypadá zmateně. Nejspíš měla nějaký sen. Jak jsem se dostal do té láhve? Jak se dostanu ven? Můj pohled těká místností. Místo maurských ornamentů, okna stopnými tělesy a záclonami. Na podlaze pokryté pískově žlutým kobercem stojí televizor. Vedle levné regály a fotografie lidí, které jsem v životě neviděla. Venku je noc. Všechno v pořádku? Ta žena se probudila. Mámo!
Neslyší mě. Hlas mé bývalé ženy. Nehodláš tu přece vážně běhat celý den v montérkách, nebo snad ano? Vedle ní stojí muž, mohutný jako obr. Halo, nevidíte mě? Tady jsem! Páté, a proč ne? Nejsem schopná jediného slova. Vypadáš v tom směšně, jsi směšný. Ona nemluví? Já jsem Chalil, přítel Fátimy. Dveře do bytu byly otevřené. Nevíš náhodou, kam šla Fátima? Uvízl jsem právě ve výtahu v pátém patře, ale dostal jsem se ven. Muž vedle mě se usmívá a mluví o nějakém výtahu. Ona vstává, snaží se zakrýt osuškou a jde k oknu. Dívá se ven. Halo! V domě, jako je tenhle, jsem vyrůstala. Bože, nad sídlištěm stojí měsíc. A mě je, jako bych ho neviděla celá léta. Je neobyčejná. Šesté patro? Halo! Neslyšíte mě? Je mi, jako bych se rozplývala. Jsi směšný. To jsou vzpomínky, při kterých se člověku svírají pěsti. Potřebuji pomoc. Běží k němu. Najednou mi padne do náruče. Prosím, zachraň mě. Hrozí mi, že se rozplynu. To je prokletí šejkovy ženy. Odveď mě odtud. Cože? Jsi směšný. Přitom jsem byl tak hrdý na to, že jí všechno ukážu. Topné zařízení a spalovač odpadků a motory výtahu. Já tě neznám, ale neutíkej odtud. Nenechávej mě samotnou s touhle noční můrou. Vyne se k němu. Přestaň. Prosím, ne. Ručník jí klouže z ramen. Pusť. Je nahá. Úplně nahá. Serme, patro. Jsem nahoře. Zůstaň tady! Co chceš? Je nahá a tiskne se ke mně. Jdu chodbou k našemu bytu. Nechoď pryč! Přestaň! Prosím! Protože ty vždycky všechno děláš špatně, řekla. Dveře od bytu jsou zavřené, ale já je nechala otevřené. Na zlomek vteřiny přitiskne svoje rty na jeho. Políbila mě. Nevím, jak se to mohlo stát. Mačkám zvonek. Zvoní. Zvoní. Něco zvoní. Pokouším se dostat ke dveřím. Neutíkej! Slyším v bytě hlasy. Pušť! Ne! Vytrhl se. Běží ke dveřím, ona za ním. Už je nevidím. Dveře se otevírají. Přede mnou stojí Fátima, za mnou stojí Franciska, která se dál ke mně tiskne. Nahá. Stojím v poušti. Na hřebení písečné duny přede mnou se v horkém vzduchu míhá silueta beduínského stanu. Mířím k němu. Francisco? Přede dveřmi stojí nějaká žena. Přede mnou stojí Chalil? Za ním Franciska. Je nahá. Nejsem schopen slova. Ty prase. Ne, ne. Ta žena je mi povědoma. Ty hnusný prase. Ne. Zůstaň u mě, prosím. Zabiju tě. Fátimo. Vítr skučivě hladí ostrý hřeben duny. Nohy se mi noří do písku, padám, vstávám a dál utíkám ke stanu. Nůž, probodnu ho. Potřebuju nůž. Řítí se kolem mne? Ta žena se řítí kolem nás. Nějaká žena vpadne dovnitř a zmizí v kuchyni. Duna je strašně strmá, nemohu se dostat dál. Ta žena se vrací. Vrací se. V ruce drží nůž. Chalil utíká pryč. Ona mě chce zavraždit. On utíká pryč. Ona běží za mnou. Franciska jde za mnou. Nahá. Využívám svého náskoku, utíkám chodbou. Pomoc! Zabiju tě! Schválně si mě vylákal z bytu, aby s mou spolubydlící lesbánkou ošukal. Běžím za ní. Ta žena křičí. Jsem skoro nahoře. Před sebou, snad už jenom 15 metrů, vidím stan. Utíkám po schodech dolů. Stoj, ty prase! Pomoc! Co je to za dům? Kde to jsem? Nikdo nepřichází. Byt je prázdný. Jsem sám. Halo! Halo, je tu někdo? Halo! Vítr skučí, víje, hučí. Opírá se do stanu. Šesté patro. Přede mnou hra na stolu pokřiveně se odrážející vlády. Její osuška na podlaze. Daleko vzadu, na konci chodby, se otevírají dveře bytu. Pojď dál, slyším říkat ženský hlas.
jako by ta žena stála těsně vedle mě. Nějaká žena zevnitř stanu roztáhne závěs a zve mě dál. Číslo bytu 6/32. Na štítku u zvonku stojí napsáno Hardinger. Dveře jsou otevřené. 6. patro. Zmizel. Kam šel? To prase se někde schovává. Vcházím do beduínského stanu. Uprostřed stanu stojí žena. Je sama. Jsem sám v láhvi v bytě, který vypadá jako tisíce jiných bytů. Stojím uprostřed chodby. Zavírám za sebou dveře bytu 6/32 a zhluboka se nadechuji. Přede mnou stojí mladá žena. Chtěla jsem právě pověsit prádlo, říká. A přitom si rozepíná halenku. Potom se otočí a skloní se nad sušákem. Pojď. Ta žena vypadá jako moje bývalá manželka. Jen široká fialová jizva se jí táhne napříč po celém krku a druhá jizva svisle rozděluje její tvář od temene přes nos až po bradu. Pojď, říká. Chalíl zmizel. Vracím se. Ten muž je pryč. Začíná mi být chladno. Žena se mlčky otáčí. Jdu za ní. Počkej. Zapomeň na to. Ale drž hubu. Sevřenou pěstí buším do lahve. Nic se nestane. Nic se nezmění. Za sklem defilují tváře žen, kterým jsem byl kdysi blízko. Tmí se mi před očima. Pojď sem, říká žena. 7. patro. Já nechci. Běžím nazpátek k našemu bytu. To je dobře, že jsi tady, říká ta žena s jizvou. Ale já nemohu jinak. Musím dovnitř. Co to tady tak hlasitě učí? Je to vítr? Ne, říká. Vždyť to přece víš. Je to voda. Voda. Ano. Jaká voda? Voda, kterou hledáš už celý den. Proto jsi přece tady. Voda, která se ztrácí v 7. poschodí. Přesně tak, říká a posměšně protáhne rozpolcená ústa. Před otevřeným vchodem do beduínského stanu vytryskne z pouštního písku fontána a tryská do výšky 20 metrů k nebi. Voda! Hlasitě sténa, skoro křičí. Voda! Voda tě sem přinesla a teď tě odnáší k tvé nevěstě, křičí žena s jizvou. Žij blaze! Křičí a div nepovalí sušák na prádlo. Stan a s ním i žena se mi rozplývají před očima. Co tím myslela? Jaká nevěsta? Jsem zase v bytě, jdu rychle do svého pokoje, vydám tašky a začínám balit. Kam chceš jít? Franciska stojí nahá v mém pokoji. Proč tě to zajímá? Hoď na sebe konečně něco. Chtěla jsem se jen zeptat, třeba bych mohla jít s tebou. Nikdy. Odpejskni! A kdybys náhodou nevěděla, tak skříň máš o dveře dál. Vedle! Poušť přetéká vodou. Balím si svoje věci. Poušť se mění v řeku, v mořskou úžinu. Stojím u zábradlí trajektu nad Bosporem. Přede mnou minarety Istanbulu. Vedle mě cizí žena a muž po jejím boku. Vyhazuju ze skříně sukně, kalhoty, svetr, trička, všechno. Ta žena se sví pode mnou a sténá. Myslím přitom na Chalíla. Myslím na to, jak mě podvedl s Franciskou. Kdo asi byl ten muž, co tu byl před chvílí? Dost. Musí to přestat. V tom pokoji, kam mě poslala ta žena, stojí šatní skříň. Otevírám ji. Rvu se od ní pryč. Je tu tak dusno. Jdu k oknu. Ve skříni jsou šaty, které mi připadají známé. Nepřestávej, křičí. Potáčím se ke dveřím. Vrať se, nepřestávej. A když otevřu dveře bytu, vyrazí zvuk podobný vlčímu zavití. Halenka, sukně, boty, všechno mi, jak se zdá, sedí. Nočním sídlištěm se nese zavití. Prchám po schodišti dolů. Na schodech skoro padám. Vití naplňuje všechna poschodí. To jsou šaty nějaké laborantky. ZTA. Zdravotní technické asistentky. To stejná nějaká žena. Istanbul, říká žena vedle mě. Byli jsme tu už jednou před 24 lety s dcerou, kterou jsme tehdy ztratili. A muž po jejím boku přikivuje. Mám zbaleno. 5. patro. Úplně vzadu na konci chodby se otevírají dveře odbytu 5
/32. S každým kusem šatů, který si obléknu, je má vzpomínka jasnější. Jsem zdravotní technická asistentka. Pracuji v laboratoři. Denně od 8.30 do 17. Pojď dál, čekám už na tebe. Slyším, jako by ta žena stála těsně vedle mě. Nechci to, ale přesto běžím chodbou k bytu. Ztratili jsme ji tady v Istanbulu v bazaru před 24 lety. Naše plavovlasé dítě, říká paní. Od té doby jsme ji neviděli, ani o ní neslyšeli. Jakoby nikdy nebyla. To je všechno. Víc si sebou nevezmu. Hinrichs, čtu na štítku u zvonku. Dveře jsou otevřené. Stojí v nich nějaká žena. Může jí být ke 40. Ano. Mým úkolem je analyzovat vzorky krve. Většinu práce obstarají přístroje. Popotáhne přitom za pásek, který má převázaný župan. Jdu a nůž si vezmu sebou. Kdybych na schodišti potkala to prase Chalíla. A ta žena je přece Fátima, se kterou tady léta bydlím. Co tady dělám nahá před skříní? Fátimo? Pod županem nemá nic. Ten muž vedle ženy na palubě u zábrady říká, a třeba to bylo tak dobře. Uvědom si, kolik by nás to děcko stálo za ta léta peněz. Jenom na vzdělání. Spoustu věcí bychom si nemohli vůbec dovolit. Všechny ty cesty. A potom mi podává svou vizitku. Helmut Déke, pojišťovací agent. Na zemi u dveří do bytu leží ještě moje klíče s velbloudem. Upadly mi, když jsem se vracela domů z nákupu. Nechápu, proč mám tolik klíčů. Sténá tak hlasitě. Mám se ještě rozloučit s Franciskou? Slunce zapadá za Zlatým rohem a Sulejmánií. Je tma. A proč bych měl? Zavírám za sebou dveře od bytu a běžím dolů po schodišti. Domem se stále táhne vytí. Zábrady trajektu se vznáší nad sídlištěm věžáků. Stojím u okna bytu, jako je ten můj. Tady jsem už jednou byl. Tady to znám, jak je tady dusno. Pohovka je prázdná, ale na stolku stojí lahev koňaku. Vezmu si sebou, potřebuji vzduch. Vzduch a kořálku a cigaretu. Přicházím k sobě. Něco mnou zmítá sem a tam. Jsem prosáklý koňakem. Tluču hlavou o sklo, sotva dýchám. Někdo nese láhev. Nemám tušení, kam jdu. Mířím na balkon u kuchyně. Podlaha pode mnou utíká. Pískový koberec, chodba a podlaha z PVC v kuchyni. Tady ještě stojí tašky s nákupem. Ráh balkonu, beton. Pode mnou se rozprostírá sídliště. Stojím u zábradlí balkonu. Cigareta. Domem se táhne podivné kvílení. Co to může být? A kde jsem to před chvílí byl? Teprve teď vidím, že pořád ještě držím v ruce vizitku toho muže z trajektu. Kde je Fátima? Helmut Déke. Pojišťovací agent. Jak křičí, to není možné. Potřebuji si loknout. O bože, on mě chce polknout. Ne, nebo raději, ne. Někdo jde. Drží láhev i mě nad zábradlím balkónu u kuchyně. Vyšla jsem po schodišti až nahoru a dívám se zpátky. Ve zdech zní vodovodní potrubí. V 8., 9. a 10. patře už je voda. Na balkóně u kuchyně někdo stojí. Přichází Franciska Dékeová. A to je Lomajer, domovník. Je tu určitě ještě kvůli tlaku vody. Kouří. Pode mnou propast 7. poschodí. Dělí mě jenom skleněné dno láhve. Tohle já nechci. Stoupá si vedle mě. Utíkám dolů po schodech. S každým schodem kvílení síly. Pryč odtud! Žena v županu se mě snaží zadržet, ale já ji odstrkuju. Ona na kolenou křičí, co to se mnou děláš? Pode mnou po uliční lampy, autobusová zastávka a zaparkovaná auta. Krásný večer, co? Jak jasný je ten měsíc. No pak mě neslyšíte! Probudila jste se. Já jsem... Nevím, jste tady už dlouho? Pár minut. Aha. Dovleču se ke dveřím bytu. Ona se zastaví a začne vít jako vlk. Aha. Objevil jste něco? Co vlastně? Kde se voda v 7. poschodí ztrácí? A tak,
Ano, ano, ano. Ano? Běžím po schodech dolů. Šesté patro, vidí je stále hlasitější. Teď je všude, co to je? Vypadá jako znovu zrozená. Lohmajer kouří, opírá se o zábradlí balkonu u kuchyně a dívá se na noční sídliště. Opírá se vedle mě o zábradlí balkonu u kuchyně a hledí na sídliště zalité světlem měsíce. V ruce drží láhev koňaku. To, že se mi políbil, patrně vůbec nezaznamenala. Spala jste ale opravdu tvrdě. Měla jsem zvláštní sen. Čtvrté patro, úplně vzadu. Na konci chodby se otevírají dveře bytu. Ano, noc je vláha. Nic už nešumí. Slyšet je jenom kvílení. Zní to skoro jako vítr v poušti. Kvílení se nese nocí. Skoro jako by se vítr točil v hrdle láhve. Pojď ke mně, říká mi ženský hlas do ucha, jako by ta žena stála těsně vedle mě. Ano. Měla jsem sen, že mě nějaký muž políbil ve spánku a hned potom zmizel. Kam to už nevím, v poušti nebo v láhvi. Nemohu si vzpomenout. Nechci to! Ale přesto jdu chodbou až k otevřeným dveřím bytu 4/32. Páté patro. A Marion Richterová stojí na štítku u zvonku. Nemohu jinak. Vcházím do bytu. Nervózními prsty si pohrává s láhví. Jestli mě teď upustí, jestli mu teď ta láhev vypadne z ruky. Na tu láhev s koněkem, kterou držím, jsem skoro zapomněl. Promiňte, prosím, že jsem si jen tak nabídl. Ne, ne, to je v pořádku. Jestli musíte v tuhle dobu ještě pracovat, pak musíte aspoň taky. Vlastně jsem nechtěl vůbec nic. Já jsem Marion, říká žena, která stojí přede mnou. Chtěla jsem právě do vany, nebo si napřed něco uvaříme. A pak v tom snu bylo všude plno vody a nějaký muž stál vedle mě v obývacím pokoji. Náhodou jsem se dotkla jeho rtu, ale on utekl. Stojí vedle mě a občas se na mě nejistě podívá. Proč mu to vyprávím? Je hezká. Jdeme do kuchyně. 7 pater pode mnou, já nechci umřít. Vypadá dobře. Proč jsem si toho nikdy dřív nevšimla? Žena se začíná před ledničkou svlékat. Jenom ty montérky mi trochu vadí. Čtvrté patro. Nebylo by vám proti mysli svléct si na chvíli ty montérky? Ale ne, ne, vůbec ne. Proč? Vadí vám? Chtěla jsem jen na chvíli. Prosím, svlékám kombinézu a vizitku přitom nechám zmizet ve vnější kapse. Jak bych jí to vysvětlil? Prosím, nepouštějte tu láhev! Běžím dál, po schodech dolů. Ne! Počkejte, pomohu vám, podržím zatím ten koňak. Ne, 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 to je v pořádku. Staví láhev na úzké zábradlí balkónu a svléká se. Jestli teď někdo z těch dvou zavadí o láhev, je po mně. Tak, hotovo. Chtěla jsem jen vidět, jak vypadáte bez té pracovní kombinézy. Oh. Něco tu nehraje. Otáčím se a běžím zase po schodech nahoru. Ta žena zase sténá. Usmívá se. Nejspíš jste měl dnes večer v plánu něco úplně jiného. Myslíte? Tisknu se tváří ke sklu. Proč mě nevidíte? Halo! Čtvrté patro. Co je to? Utíkám chodbou. Líbí se mi. Líbí se mi. Je tak bezradný. Kdyby mě teď políbila. Chtěla bych ho políbit. Dveře Marion Richterové v bytě 4/32 jsou otevřené. Otáčí se ke mně. Proč? Přiblížila se ke mně. Vcházím do bytu. Z kuchyně vycházejí nějaké zvuky. Žena loktem zavadí o láhev. Loktem nechtěně zavadím o láhev s koňakem, která stojí na zábradlí balkón. Láhev se převrhne. Marion Richterová vyrazí hlasitý sten. Padám. Řítím se z výšky 7 pater. Stojím v kuchyni cizího bytu. Přede mnou Chalíl a Marion Richterová u ledničky. Je nahá. Ani jeden mě nevidí. Ona sténá. 6. patro. Na balkóně žena, která vyje na měsíc. Dlažba se na mne řítí. Zároveň se to všechno děje velmi pomalu. Stojí
těsně vedle mě. Stojím těsně u něj. Stojím za nimi. Oni mě nevidí. Páté patro. Na balkóně žena, která vyje na měsíc. Světla v oknech se mění v pruhy. Netroufám si ani dýchat. Kladu svoje ruce opatrně na jeho hruď. Kuchyňské hodiny tikají na dveřích lednice barevné magnety. Vrážím. Ona křičí. Mu nůž. Co je to? Dozad. Krev na jejím obličeji. Čtvrté patro. Nějaká žena bodá muže. Krev na okenní tabulce. Ona mě líbá. On mě líbá. Třetí patro. Oslava. Hudba. Co je to? To je první polibek v mém životě. Druhé patro. Tma. Líbáme se. Poprvé. První patro. Držím ji tak pevně. Jsem. Jak jen jsem schopen. Mrtev.